Vítejte v dalším dílu Vrakáčů. Dneska to bude mít zase nabitý, bude tady spousta aut a taky si některé auta vyzkoušíme v servisu. Můj kolega David už je v servisu, tak pojďme se za ním podívat. Špatně to, že uniká brzová kapalina, pak hodně velká koroze podvozku a celkově stav tohoto auta. Pojďte se podívat, jakou zajímavost jsme našli v našich vozech z Vrakáčů. V našich autech jsme objevili už ledacos, ale tohle jsme ještě neviděli. Chcete vidět, co to je? Já vám to radši ani říkám nebudu. Základní motor 1.2 HTP, který je v tomhle voze, už je pěkně v hajzlu. Už nefunguje taky, jak má, takže tohle auto jde prostě do šrotu. Nebudeme ho ani testovat nic. Mezi hlavní přednosti tohoto auta patří velmi povedená palubní deska, docela dobře varovaný volant, který skvěle padne do ruky, malá sportovní řadící páka, která není ani bude přes monohu. Pod kapotou šlape motor o obsahu 1.2, 12 ventil, výkon 47 kW, což není na toto auto moc, je to 3 válec, takže žádná dynamika, spotřeba zhruba okolo 10 litrů, když chcete, aby to jelo. Vítejte v dalším díle Vrakáčů. Dnes po servisu tu máme nový model Opel Corsa. Opel Corsa je v plné palbě, v plné výbavě, motor 1 litr, válec. Pod kapotou se nachází maloobsahový motor EcoSpec. Jediná nevýhoda tohoto motoru je, že nejede do kopce, nejede na rovince a jediná výhoda, že z kopce jede. A nyní si pozveme majitele vozu, aby nám řekl, co se mu na tom líbí a co se mu nelíbí. Zdárek, Smíňa. Dobrý den, takže co se vám líbí a nelíbí na tomhle autě? Tyhle, nelíbí se mi to hodně, jako no, vole, to na ovno auto, vole, koupil jsem si ho před 2 dnama, vole, a teda už to jdu prodávat, asi do bazaru nebo co. Ale jako líbí se mi třeba, že to má ABS, ne? A vole, 230 to má na letáčku. Vole, nevím, no, moc to asi nevydrží, vole. A nějaký větší servis jste na tom prováděl? Jo, vole, měnil jsem si tady na tom žárovky. Dal jsem tam nějaký modrý mrtky, nebo co to bylo zač z globusu. Na pětku. A jinak nevím, no, liju do toho vodu do ostříkovačů, to furt nějak ubývá. Vole, radiátor se mi vychcál. Alternátor funguje? Alternátor jak dý, no. Terminátor taky funguje? Terminátora tam taky mám, to je tvoje, ho schovám tady v té černé krabici. A vypustil jste někdy krakena nebo toho terminátora tam? No, on někdy vyletí tudy za tou druhou krabicou ven, víš. Takže oni vlastně cestuje mezi jednou krabicí a druhou krabicí. To je jasný. A co plánujete jakože ještě za nějaké větší úpravy? Větší úpravy, no. Větší kola nebo něco takového, nějaký sportovní poklice? No, do zítřka bych tam chtěl dát ještě nějaký oranžáry nebo něco. Si dám, vole, si to trochu ještě snížím, asi tak na centák. A jakože nějaké sportovní poklice a nebo třeba růžový pneumatiky, to jste jako přemýšlel? No, jenom jako s růžovým proužkem, víš co. Růžový proužek? No, kolik proužků? No, 4. Proužky, a proč? 4, čím víc proužků, tím víc Opel.
kufru. Kufr je docela velký, základní výbavě už je subwoofer Fly a taky tu máme 3 neony. Hudba je docela dobrá, i když je originální, vidíte, že basák se občas jednou za rok pohne. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you wanna throw though. Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us. See us at the top, there's no way they can drop us. And they rhyme better, still I know I'll make you lean. From the beat to the flow, to the one that had a dream. Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us. See us at the top. There's no way you can drop us. Let you because I'm at the top of a game. I'ma drop it so quick, so remember. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you wanna throw though. Let's all go, no. Takže Patriku, jaké jsou výhody, co se vám na tomhle autě líbí, co se týče interiéru a co se vám na tom nelíbí? Co se týče interiéru, mám tady místo ruční brzdy hasičák. Je to vlastně hasičák od firmy Nos. Tak se to někdy používá jako nitro. Pak to auto má 600 koní, že jo. Mám tady 3bodové pásy. Pak tady mám tady neony UVčkový. Jsou od firmy Heineken. Mám tady vojňavý stromeček pro štěstí. Nebudu jmenovat moje jméno. Mám tady rádio Sonáča 4x45. Repráky jsou taky Sony. Dál bych mohl jmenovat sportovní výdechy. No a to je tak všechno, pak už to má jen nevýhody. Nevýhoda je, že to jezdí věčně se zamknutým volantem. Pak tomu vždycky svítí hladový oko. Má to klikový otvírání oken. A to je asi tak všechno. Mně co se líbí, tak i chci se posunout jako nejvíc dozadu, jestli se tady vlezu. No takže, když se měl připoutat, jako spolujezdec, jsem se připoutal, tak jako místa na nohy tady moc není, což je jako nevýhoda, takže, ale co se mi jako líbí, tak jakože vysoká podlaha, vysoký strop, takže když sedím, tak pohodím. To je jasný, já vím, prostě tady je to prostě hodně nízký vepředu, jako co se dá dělat, no. Prostě... A tak samozřejmě... To je prostě německý auto, Němci byli malí hajzdíci, no. Prostě 1,50 m víc ne, jako no. A tak samozřejmě tady nejde o spolec, tady jde hlavně o řidiči, že jo? Aby byl spokojený, měl komfort, aby měl černý brýle, aby měl prostě kuklu na hlavě. To je jasný, no. Správnej Němec, no. Správnej Němec. Takže vy jste prostě ten správnej Němec, umíte něco německy? Ty kurve. Takže samé takové důležité oplácké slova. Pojďme se podívat na další vůz. Dalším vozem je tady Fiat Punto s motorem 1.1. A já už tu mám hosta, Davida. Ahoj Davide. Ahoj Martine. Prosím tě Davide, tak co o tomhle autě bys mi jako tak řekl? Tak tohle auto je strašně spolehlivý. Vyhrálo jako třetí auto, nejlepší prodávaný vůz Ojetina. Pak dále teda, co je nevýhoda, je ta, že tady teče olej, jak jsi všiml určitě. Všiml jsem si. Dál bych tomuhle auto neměl co vytknout. Je to prostě superkára. Je to levný auto, levný náhradní díly, akorát teda tady kuna nám sežrala tapecírung,
Takže ale to koupíte za 150 korun, úplně celý novej i s svočkama. Proč bych kupoval třeba tapec, když tam můžu dát deku po babičce? To je taky možný, protože to vlastně plní stejnou funkci, protože stejně ti to ta kuna sežere, že? Že to je úplně jedno. No, na spotřebu, jaká je spotřeba toho novou? Tak spotřeba, tak ta by měla být okolo 5 až 6 litrů, ale tohle auto žere tak 8, protože má v horším stavu spojku, takže už trošku protáčí se, no, takže už to není ono. No, ale jako jinak je to dobrý, je to v pěkném stavu, nebylo to bouraný, je to po bábě nějaké staré. Jako, dobrá kára. Mně osobně, co se líbí, tak tady ten plast, když odklopíte tady ten plast, tady tyhle dva šrouby, když oděláte, tak pod tímhle plastem se skrývá zahradní grill. To znamená, že ten motor zahřejete, tak si tam dáte dva stejky a máte na víkend dobrou večeři přesně nebo oběd. Tak, přesně tak, když jsem s tím byl minulý rok v Chorvatsku, tak jsem si na tom opíkal busty. Úplně doporučuju všem. Máme, odděláš, práce na 5 minut, máš pekáčky opečený hned a z příchodí benzínu trošku aj. Mm-hmm. A trošku oleje ještě teda, no, jako motorový, ale jako jinak je to dobrý, jako dal bych si. Pojďme vařit. Základní výbavě tohohle auta jsou 4 dešníky. Pokud kdyby pršelo, tak máte tam 4 dešníky pro 4 lidi, protože do toho auta se vylezou 4 lidé. Také mysleli na muže. Pro muže tady mají body and hair, sprchový gel a taky šampon. Fá jako Fiat, zkrátka Fiatu. Pak tu máme i něco pro ženy. Pro ženy tu máme ručník. A dá se to použít jako ručníková brzda. Vyhodíte a brzdíte. Co se mi docela líbí, tak je tady ta nová voňavka. Taky mysleli na ženy. Ženy mají tady tu značku rádi. Carline, to je jejich oblíbená značka. Také jako v předešlém autě, tam byl subáč. Tak já si myslím, že bychom si ten subáč také mohli poslechnout. Pojďme se podívat na interiér. Teď se zeptám vás, Davide, co vám se líbí na tomhle autě a co se vám nelíbí, co se týče interiéru. Tak mně se třeba na tom nelíbí ta dlouhá šeltrpáka, že prostě ji nemůžete nepřemátnout, jo? Že prostě chcete zařadit a vždycky se do ní trefíte. Co mi vadí na tom autě, že nemá posilovat, že to hrozně těžký na to, jak je to malinký autičko. Prostě jedete do zatáčky a hrozně blbě se zatáčí. Pak dobrá je ručník brzda, to s tím se hodně dobře driftuje, protože je taky dlouhá, takže po ní lehce hmátnete. Dál, co se mi na tom líbí, že je tady hodně místa pro hlavu. Takže prostě i pro vysoký lidi, já mám 182 cm a vidíte, že to mám ještě aspoň takových 15 cm. Takže to je jako dobrý, to bych tomu řekl, je to hezký auto, vevnitř se zachovalý, má ne těch 114 000 km, což je na takový autičko docela slušné počet kilometrů, ale furt člape docela dobře. Takže našim divákům byste ho doporučil. Určitě jo, ale akorát by si na to vyměnil tu spojku a bylo by to OK. Tohle auto se řídí velmi skvěle, až na tu spojku se dá teda ale zvyknout. Jediný, co mi teda na tomhle autě vadí, tak je ten otáčkoměr, který tam chybí. Víš, to otáčkoměr je tu hodiny, ale i tak se to dá. To znamená, že já tady třeba řadím o půl jedné, řadím dvojku, o tři čtvrtě na dvě řadím trojku a třeba ve 12 poledne řadím teprve trojku. Na to se dá zvyknout a myslím, že jako je to docela pohodový, je to lehký autíčko, takže tam docela ani ten posilovač, to, že to nemá, to nevadí. Zatáčí si s tím velmi pěkně.
Tak to je pro dnešek z Hrakáču vše. Mějte se, naschledanou. Naschled. It's me.